bývaly doby, kdy hrozné mořské příšery pustošily naše břehy a žádná loď nebyla na moři v bezpečí. Těm dnům je konec. Dnes tito udatní válečníci bojují s příšerami daleko za obzorem. Jsi Jacob Holland, jsi zbraní proti nejtemnějším tvorům přírody, protože se přidám k vaší posádce. No, tak to ne. Hej, dej mě na zem, hned mě pust! Vyrazíme zabít tu příšeru! Au! Děláš si legraci? Já... Jo... Líbí se mi. Vysadíme tě v nejbližším přístavu. Lovecká loď není místo pro děti. Ale ty jsi na ní nastoupil v mém věku. Vydrž, Macy! A podívej se na sebe. To není to samý. Opravdu? Ne, to není. Dragmore je plný příšer. Odpor, co nás chtějí sežrat. My si ho nenecháme. Ale já tak roztomile. Na tom se... My dva asi neschodneme. Hlavně se nehýbej. Radši půjdeme. Je v ní oheň. Stejný, jaký jsem viděl v tobě. Příšery ty zvládnu. Máme ho přesně, kde jsme chtěli. Počkej, Jacobe! Ale tahle... Mě přivede do hrobu. Přísahal jsem, že udělám, co bude v mých silách, abych lidi ochránil. Možná můžeš být hrdina a přesto se mýlit. Oceán nám poslal to nejhorší a my mu to pošlem zpátky. Vždycky jsem chtěla mazlíka. To není mazlík. Ale já už mu dala jméno. Nech mě hádat. Modrej.